Muzea i vědecká centra jsou teď kvůli pandemii koronaviru zavřená a i tak ale existuje množství chemických nebo fyzikálních pokusů, které se dají vyzkoušet doma, jen s tím, co najdete ve Spíži nebo v Lednici. Už na jaře nabízely některé z nich vědci a vědecké instituce na sociálních sítích pod hashtagem Věda na doma. Jaké jsou možnosti teď během druhého nouzového stavu, proberu s Petrem Desenským z libereckého vědecko-zábavního centra Equilandie. Dobrý den vám přeji. Dobré ráno. Tak na úvod se tedy musím zeptat i vás, jak se vypořádáváte s tou situací, kdy nemůžete přivítat návštěvníky. Je to stejné jako na jaře, přesouváte se na internet a do médií a podobně? Přesně tak, nic jiného nám ostatně ani nezbývá, když nás nemohou lidé navštívit. A jak už jste zmínila, on totiž ve výuce přírodních věd, a když je teď distanční výuka, tak ten experiment je důležitou součástí té výuky. Určitě by tam neměl chybět. A bohužel učitelé teď nemají jako žádné možnosti, jak ty experimenty s dětmi provádět. Takže si myslím, že je skvělé, když mají rodiče možnost doma, i když toho na ně hodně, určitě to všichni víme, slycháme to ze svého okolí všude. Ale je fajn, bylo by fajn si ty pokusy vyzkoušet. A tím, že Science Centra mají obrovské know-how v dělání experimentů a výběrových experimentů a experimentů pro rodiny s dětmi, které se dají v pohodě aplikovat doma, tak se snažíme všechno těm dětem dávat na web a rodičům. My třeba konkrétně dělali jsme a využívali to učitelé i v běžné výuce, dokonce ještě předtím, než byla ta distanční. Dělali jsme třeba sérii pokusy nás baví s Českým rozhlasem, které jsou dostupné na YouTube. Připravili jsme loni velmi pěkný adventní kalendář na chemické prvky, kde je taky vidět spousta pokusů, nebo spíš natočené vlastnosti vybraných chemických prvků. Je to formou hádanky adventního kalendáře. Všechno je dostupné z našich stránek equilandia.cz nebo přes naše sociální sítě. Hodně pokusů na doma jsme natáčeli lze nalézt na komerčním servu Stream. Jmenuje se to Pokusík, jsou to vyloženě pokusy první stupeň, začátek druhého stupně na doma, co s dětmi dělat, je jich tam přes 60, je to velmi pěkně zpracované. Ještě můžu doporučit pořad Pokusík a Profík. My teď právě sledujeme záběry z toho Pokusy nás baví, který ty pokusy tam vyřídíte a moderujete, tak když byste to trošku okomentoval, vidíte, co se tam právě děje? Já bohužel nevidím, co se tam nevidíte. Děje, já vidím jenom logo. Takže mohu jenom hádat, ale určitě tam jsou dva sympatický chlapci, já a můj kolega Pavel Sáva, provádíme nějaký zajímavý experiment. Je to van der Graafův generátor, tak ano, to je. Van der Graafův generátor, super. To je skvělá hračka, která ve školách jako moc často není k vidění, ale už dá se vidět i ve školách. Pokusy jsou skvělé a dokáže udělat až 500 000 voltů. Nicméně je to elektrostatika, takže těch 500 000 voltů vám neublíží, protože nás zabíjí výkon toho proudu a výkon proudu je napětí krát proud. Tady máme obrovské napětí, ale proud je asi 10^-7 A, takže to nemůže nikomu nic udělat. Já už jsem překlikla na Techmanii, tak možná ještě tedy byste mohli, jestli vás poprosím, nějak dokumentovat další velké science centrum Plzeňská Techmania, co ta nabízí na webu, když já projedu. Já jsem rád, že jste to nakousla. My totiž Liberecká Equilandia není jediná v České republice. My pod Českou asociací Science Centrum sdružujeme 4 velká vědecká centra v České republice, plus nějaká planetária, plus ještě Pevnost poznání v Olomouci. A konkrétně kolegové z Plzeňské Techmanie mají velmi hezký eduportál na svých webových stránkách, kde je také možno najít odkaz na videopokusy. Mají tam hrozně hezky udělanou encyklopedii fyziky, mají tam hrozně popsané hezky životopisy vědců. Já myslím, že ten web stojí určitě za prozkoumání a přijde k duchu jak učitelům ve školách, tak rodičům určitě doma. Když se zaměříme třeba ještě na další vzdělávací materiály, třeba pro starší žáky, já nevím, ČVUT má také něco takového? Pro starší žáky, vím, kdybyste zájem, takhle, pro starší žáky, vím, co funguje dobře, tak Akademie věd, která sdružuje asi více jak 50 vědeckých institucí, tak na svých webových stránkách se skupují nápady na zajímavé experimenty na doma. A ty mají i kategorii pro střední školy. Koukal jsem, že hlavně je tam toho hodně z chemie, takže tam se dá určitě najít na jejich stránkách. A kromě těch pokusů tam lze najít online zdroje ke čtení, podcasty vědecké, záznamy přednášek na doma, takže to je určitě super pro starší studenty. Ostatně oni i začali rozdělit ten hashtag na sociálních sítích, který byl zmíněno, to Věda na doma, pod kterým se potom ty pokusy najít na sociálních sítích.
Rozjeli mají taky super kanál Otevřená věda na YouTube, který určitě doporučuji za prozkoumání. Na to teď my se díváme, Otevřená věda, tam je tedy konkrétně teď Neskreslená věda, tak to ještě dokumentujte, i když to nevidíte, víte, jak to tam vypadá. Ano, vím, Neskreslená věda, že jo, jedna ruka kreslí, komentuje to taky Liberečák Pavel Lička, který to nadaboval, myslím si, že velmi pěkně a zábavně. A dokážu tam i zajímavý, složitý témata, vy třeba nanomateriály umí hezky těm lidem jakoby přiblížit a vysvětlit, aby to mělo hlavu a patu. Takže to určitě doporučuju, jako třeba do výuky. A jak jste zmínila ten FEL, tak to je pro starší studenty, vysokoškoláky, kteří mohou, myslím, na YouTube vidět záznamy moje oblíbené fyzikální čtvrtky, které se na FELu jako pořádají. To jsou přednášky popularizační zaměřené na fyziku, jejich záznamy na YouTube a mluví tam přední naši odborníci na různý témata, ať už to je vesmír, jaderná energie a nevím, co všechno, prostě všechny oblasti z fyziky můžu určitě doporučit. I když myslím si, že starší studenti, ten YouTube je plný všech různých přednášek, superových věcí. Já si myslím, že hlavně, aby lidé věděli, že takové věci prostě se tam dají najít a krom jako zábavných videí si tam občas našli i nějakou tu přednášku. Teď výhled pár týdnů dopředu. 27. listopadu by se měla konat tradiční noc vědců. Tak už tak, jak si máte trošku, jak si představu, jak by to letos mohlo vypadat? Ano, my jsme to řešili, tam noc vědců probíhá na celonárodní úrovni, to datum bude pro všechny instituce stejné a domluvili jsme se hromadně, že prostě přijeli a teď hledáme to řešení, jak to udělat. Tak já teď se nám úplně vypadl jaksi hlasově a zvukově. Slyšíme se, pane Vesenský? Doma jste si mohli něco... Já vás slyším, halo, slyšíte mě? A my vás ne, zkuste ještě tedy hovořit, prosím. Počkejte. Já... Teď je to lepší, tak prosím. Tak co teď, je to lepší? Teď je to lepší, tak ještě paráda, tu noc. Paráda, mě si spadla Wi-Fi na přednost. Jo, jasně. Tak ještě na... tu noc větší. Super, tak já jenom rychle, abych neubíral čas. Bude na noc věců budeme dělat videa na doma pro rodiče s dětmi, budeme dávat pracovní listy na aktivity, které si můžou dělat doma a budeme natáčet i videa těch exponátů, které máme v expozicích, protože na to k nám hlavně lidé na noc věců chodí, tak aby o to nebyli ochuzeni, tak tyto série jakoby online materiálu připravíme a budou dostupné na webu v jednom společném přes tu noc věců. Jasně, a teď tedy konkrétně třeba Equalandie, co nabízí? Na tu noc věců myslíte? Na tu noc, tak jak jsem říkal, chcem natočit nějaké exponáty, myslím, že hlavně třeba termokameru, chcem natočit pokusy s termokamerou, to je něco, na co se dá i kouknout, nemusíte si to přímo osahat, to chceme natočit. Pak chceme natočit pokusy na doma, jednoduché vyloženě, s čajovým sáčkem, s vodou, s mincemi, pro menší děti, hlavně na první stupeň se zaměřit. A potom pracovní listy, které si můžete třeba stáhnout a vytisknout doma, pokud máte tiskárnu a s těmi dětmi si nějaký pokus na takovou papírovou fyziku vyzkoušet i doma. Ještě jedna věc mě zajímá na závěr, jakou máte zpětnou vazbu. Píší vám děti, máte jaksi jasno, co je baví nejvíc třeba? A hodně se jim líbí ten pokusík, hodně se jim líbí ten profík. To se nám občas stává, že i ve městě nás někdo potká. Je, vy jste ten z pokusíka, na vás jsme koukali ve škole. Takže to nás jako strašně s kolegy jako těší, že nás jako opravdu ty děti poznávají a že ty učitelé nás ve školách pouští a na tu výuku nás používají. I třeba i ty pokusy nás baví, tu sérii, taky nás toho poznávají. Teď mě někdo posílal nedávno print screen, hele, jsme ve škole, dcera tě tam viděla, že vás tam pouštěla paní učitelka dětem, takže tu zpětnou vazbu máme, líbí se to. Co je ještě super, my jsme připravili spoustu jakoby, materiálu, metodiky v rámci různých projektů. A když půjdete na naše stránky, na sekci pro učitele, tak se tam dají všechny tyhle ty metodiky, jsme je tam zpřístupnili. Dají se stáhnout, tam strašně moc pokusů, nejsou to sice videopokusy, ale jsou to všechno jakoby, nafocené nebo nakreslené, animované, popsané. Dá se to stáhnout, je to dostupné a myslím si, že by to mohlo být v dnešní době užitečné. Tak to byl Petr Desenský, manažer pro vědu a vzdělávání Equalandie. Děkuji vám za představení celé této škály vlastně možností, jak se vzdělávat i prostřednictvím internetu. Díky moc vám, mějte se hezky, nashledanou. Vy taky, nashledanou.